Stejně také oboru si odmaturoval. Maturoval jsem z pozemního stavitelství. Alkoholismu tež. Tak, a je to v píči. Kdy bude další challenge? Dneska bude živě, ty vole. Už to tady všechno pěkně stoupá, jo. My se namrdáváme, ještě tak. Si zahrajeme hru. Tak. A kolem 9. se vrhneme na jogu. A kolem 6. ráno pojedu do práce. Hmm, a to bude teprv zábava. To bude teprv challenge. Škoda, že to nejde. To challenge. Nedostaň se do basy challenge. Evžen, vole, kilo. Vole. Ta bunda tvoja mrtvá. Evžene, mám ho donést. Chceš uvidět? On chce vědět, jestli je jeho vězněná bunda stále naživu. Párkrát jsem do ní nahonil, ale jinak v pohodě. Proč jak zapadlej krám, cítit se mám. Vždycky to. Dále mi páka. Cítit se mám. Já. Ona už svítá. Ta kurva. Miluju. Lítat. Já ovládám myš, kámo, tvojím ovládačem. Jo, prostě ovládačem ovládám myš. Super, lidi, vole. Super. Lidi, otázečka. Je... Yeah! Sundej boty, začneš Ameriku. To je tak na rozbruslení. To je úplně na... Úplně na piču jsme, kámo. Běž dál, já nemůžu jít dál. Padající letadlo! Leď! Leď! Byla to pěkně teplá show. To vám povím. Ale myslím si, že jsme to dali, co? Co to máme za model pana Cigánka? Máme tady od pana Cigánka Riesling Rýnský. A to je jaké? Polosladké, polosuché, poloskurvené? Kameraman 30-letý, pičo, to tam natáčel ty 12-leté prciny, vole. Nevím, nejsou svetovaná.